Takže Kopanina podlehla v prvním kole Turnovu 1-4 a za hosty bude hodnotit trenér Petřík. Co vy na to, trenére? Tak já si myslím, že tentokrát to je pro nás trošku šťastný vítězství. Jo. Ten zápas sice 4-1, rozhod se v koncovce, rozhodla jedna situace v 82. minutě penaltová, vlastně pak jsme trestali už jenom z breaku, takže já jsem nespokojený hlavně s prvním poločasem a doufám, že kluci si z toho vemou po naučení a řekl bych, že se nám povedlo střídání, protože ta penalta byla situace, kdy jsme nakopili jednoduchý balon, vyhrál nám útočník hlavu, který střídal, a penalta byla vlastně na kluka, který taky střídal v poločase, takže to asi rozhodlo to, že jsme rozšířili trošku kádr v té zimě a teď máme kam šáhnout. Nicméně beru to jako hodně šťastný 3 body tentokrát. Papoušek v závěru 3 góly, takže hvězda zápasu za poslední 10 minut? Tak rozhodně, hvězda bych řekl celý sezóny většinou. Ty góly on dává, umí dávat, my to víme. Samozřejmě dneska vydržel celý zápas, ne vždycky to tak bude asi, ale určitě ta efektivita nás celkově strašně stráží. My dáváme góly jen ze standardek a to se dneska potvrdilo. První 2 góly vlastně ze standardních situací. I když si vypracujeme ze hry nějaký situace, tak jak je nejsme schopni proměnit. Nicméně dneska musím uznat, že za stavu 1-1 nás tady podržel Goman třema šancema, kde vychytal si myslím Urbana dvakrát tady z úhlu a to byl asi klíčový moment toho zápasu. 3 body, dohromady 23, dobrý start. Tak do jara určitě, my s tím podzimem úplně spokojeni nejsme, nicméně 23 bodů nám dává relativně klid. Jo. Samozřejmě my budeme se snažit bodovat dál, protože ta tabulka je vyrovnaná, může se stát cokoliv, tam stačí 2-3 zápasy vyhrát, budeme v klidném středu tabulky, naopak 2-3 zápasy prohrajeme a zase honíme výsledky a koukáme dolů. No. Petřík, moc děkujeme, šťastnou cestu domů a ať se daří. My taky děkujeme, mějte se, ať se daří, naschle.